se mi stalo dneska ráno kolem 8 hodiny. Vstala jsem, šla jsem se umýt a myslela jsem na Ježíše. Bylo to moc silné. Šla jsem si zpátky lehnout a měla jsem tu myšlenku na Pána Boha, na Ježíše. A myšlenka jsem prosila Pána Boha, aby mi se stal Ducha Svatýho a byl na mě svůj krev i na celý dům. A ty myšlenka jsem už dostala k němu nahoru. Nespala jsem, byla jsem vzhůru. Jen jsem ležela. A můj přítel manžel mě jako probouzel, ale já jsem si nemohla mluvit. Já jsem furt byla jako Bohu. A bylo to tak, že jsem měla první, jako že jsme se pohádali a že mě jako zapadl jazyk a že mi zavolal zachránku a že jsem byla jako nemocnici. A že moje rodina tam brečela za mnou, já jsem vnímala, slyšela, ale nemohla jsem se hýbat. A já jsem už věděla, že není něco v pořádku. Tak jsem chtěla po mojí mámě, takhle jsem mi ukázala, aby mi dala propisku. A napsala jsem na papír, že chci pastora u sebe, našeho. No a pastor přišel s Josefem i s Janíčkem a modlili se za mě. Bylo to silný, jak se modlili, cítila jsem velkou sílu. Něco, nemůžu to popsat ani, co to bylo. A bylo to tak, že jsem jakoby vyšla z těla ven a viděla jsem, že jsem umřela. A že ta televize, co ukazuje srdce, takže jakože už nebije. Vyšla jsem z těla ven a viděla jsem, že jak pastor a Josef mě přikrývali s plachtou. Jakože jsem mrtvá. Otočila jsem se, viděla jsem tam moji babičku, která už není mezi náma. Ale nebyla to ona. Měla černý oči a silný zuby. A já jsem řekla, já se tě nebojím, mě ve mně žije Ježíš Kristus. A řekla jsem, zvedla jsem ruku a řekla jsem, ve jménu našeho Pána odstup. On odešel, ale šel pozadu. Nešel normálně, ale pozadu a u toho byl takový zvuk jak hada. A toto, jak jsem řekla, tak se mi otevřel strop. Viděla jsem světlo. To světlo mě přitahovalo hůn nahoru. Jak já jsem do toho světla šla a dala jsem ruce takhle nahoru a jako by letěla. A ocitla jsem se mezi lidma nějakýma, nevím, kdo tam všechno byl. Ale nebylo to úplně nebe, bylo to nezlý. A přivítal mě ubraný můj kamarád, který taky zemřel na ní mezi náma, už je to dlouho. Ale vypadal jako malej kluk, já jsem ho nepoznala. Jenom po hlase a řekl mi, že to je on. Bylo tam málo lidí, asi kolem 30 lidí. No a já jsem se takhle otočila a viděla jsem moji babičku, která mě objala, kolem ní bylo světlo a vlastně ji spítili tak do zlatova. No a já jsem tam hledala Pana Ježíše, řekl, že to není s váma. A oni mi říkali, že oni neví, kde je. Tak já jsem ho tam hledala, pak jsem ho našla jakoby o patro blíž zase. Viděla jsem nějakého pána v bílým a měl takovou jakoby, aby ho něco viděl tváře. A já jsem takhle říkala, pane, jsi to ty? A on mi ukázal takhle ruku, měl tam díru. Ale ta ruka byla taková modrá. A já jsem si měla myšlenkou, pane, takovou velkou díru máš v ruce, takový velký řepíky do tebe dali. A já jsem ho vyznala jako za mojho spasitele. A jak jsem ho vyznala, že je můj pán a spasitel, tak se rozhářil. Začal svítět. A já jsem začala brečet, klepla na kolena a brečela jsem. Moje slzy padaly na jeho nohu a utírala jsem ho s mojí máma sama. A já jsem říkala, pane, já se strašně bojím, protože v jiných chvílách jsou takové lidi, kteří pastory, kteří dávají ruce, odpadávají. Co kdyby jsem dobrý víře? A já se nechci kvůli vůči tebe nějak provinit. Já se bojím. A on mi dal takovou myšlenku, že nemám se bát. Že neboj se, dcero moje. A chytil mě a seděla jsem mu na knihe. Ale jako by to nebyla už já, ale jako malá holka jsem byla. A brečela jsem a on brečel taky.
a na moje vlasy padaly jeho slzy. A řekl mi, dcero, pojď nahoru, musím ti něco ukázat, co se stane. A já prošla s ním, ona se opatruje, víš. A bylo to tak, že bych promítl, jako by televizi, že co se stane, že bude sucho a že budeme umírat hlady. A ty děti, jak umírají, a Africe, tak to mi ukázal ten obrázek. A já jsem mu říkal, pane, to všechno se stane, a on mi jen přikyvoval. A já na to, že co, no, nemůžu ani mluvit, je to moc silný. No a on mi na to ukázal jednu osobu a ta osoba mi řekla mamo. A já říkám, jak je to možné, že mi říká mamo, když je přes 30. A on mi jako ukázal asi budoucnost nebo to, že budu mít asi ještě holčičku nebo co, já nevím. No a řekl mi, že chtěl mi ukázat ještě peklo. Ale já jsem mu prosila, mi to neukážu, že peklu věřím a že nechci tam jít, že se bojím. Ale řekl mi ještě o nějakých lidech, nechci jmenovat koho, že nedělají dobře, že opakujou andělské jazyky a nemají to dáno, že se mu to nelíbí. A přišla ke mně ještě jedna ženská, vypadala jako vy a řekla mi, že vám mám říct, že vás má ráda, že se máte modlit a že jak přijde váš čas, u vás přijít a ubránit. Měla takové vlasy jak vy, bílou za stěnu a měla takovou růži, bílou v hlavě. No, to asi všechno. Josef a Sergej, poprosím vás, pojďte na to první. A postavíme se celá.